Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u dnešních zpráv. Máme 30. října 2020 a v první části se podíváme k nám do sněmovny. Poté přejdeme na informace z Francie a z Rakouska. Poté si dáme svodku od Boženky Whitingerové. A nakonec se velmi ostře zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Úplně jako první informaci se budeme věnovat koronavirové situaci tady u nás, a to jenom velmi rychle, protože v parlamentu právě během našeho natáčení probíhá diskuze o tom, zda bude nouzový stav prodloužený do 3. prosince nebo do 19. listopadu, jak navrhují Piráti. Tak to uvidíme, nejsem věštec. Nicméně nový ministr zdravotnictví Jan Blatný po svém jmenování řekl, musíme změnit vnímání celé situace a náladu ve společnosti. Strach nás paralyzuje a rozděluje, řekl poté, co ho premiér Babiš uvedl do úřadu. COVID je závažná nemoc, ale není jediná a to je velice racionální. Horší už je, jak tancuje kolem svého podpisu na protibabišovské petici. To je trochu nepříjemná situace, víte, pane ministře. Další zprávy se podíváme do Dijonu, do Francie. Den po podobné demonstraci poblíž Lyonu použili bezpečnostní složky večer 29. října slzný plyn proti asi 60 členům turecké komunity, kteří se účastnili demonstrace v Dijonu, mávali tureckými vlajkami a skandovali Allah Akbar, když pochodovali ulicemi města. Večer 29. října demonstrovali proturečtí příznivci v centru Dijonu. Podle prefektury se sešlo asi 60 útočníků, mávali tureckými vlajkami a skandovali Allah Akbar. Demonstranti pochodovali ulicemi. Obecně byla demonstrace klidná, ale při jejím rozehnání policie musela použít slzný plyn, aby zabránila střetu s kolem jdoucími, řekl mluvčí prefekta, kterého kontaktoval regionální deník Le Bien Public. 28. října už policie zasahovala proti podobné demonstraci de Saint-Charpier, městě na předměstí Lyonu, kde je památník arménské genocidě. Účastníci také mávali tureckými vlajkami a vyzývali k násilí. Akci oznámila na sociálních sítích skupina Šedí vlci. A ta je známá z Rakouska. Podíváme se tedy na demonstraci na A7. Tyto dva protesty se odehrály poté, co 28. října vypukly střety u Vídně u Iseru na dálnici A7. Při nichž byli zraněni 4 lidé, z nichž jeden byl zraněn kladivem. Demonstrace naštvala členy turecké komunity. Následně vypukly střety s kladivy a noži. Podle rozhlasové stanice France Bleu byli zraněni 3 lidé. Jeden z propuštěných zase oznámil, že do nemocnice byla převezena pouze jedna oběť, a to člověk, který ležel na zemi a byl zbit právě kladivem zmiňovaným. Ministr vnitra Francie Gérard Damanin nevyloučil, že útoky podobné tomu, k němuž došlo ve čtvrtek v Nice, se mohou opakovat a že jeho země je stejně jako mnohé jiné terčem islamismu a terorismu. Jsme ve válce proti nepříteli, který je současně vnitřní i vnější. Musíme bohužel chápat, že jiné události podobné těmto naprosto hnusným teroristickým útokům byly a budou. Jsme ve válce proti islámské ideologii, řekl Damanin
ve vysílání rozhlasové stanice RTL France na otázku, zda je Francie hlavním terčem islamismu a terorismu ve světě, ministr odpověděl, že není možná hlavním, ale významným terčem, stejně jako i mnohé jiné země. V Nice ve čtvrtek napadl muž s nožem lidi v kostelu Notre Dame, zahynuli 3 lidé. Včetně strážce kostela, jak oznámil starosta Nis, útočník neustále opakoval slova Allah Akbar. Všechno poukazuje na to, že to byl teroristický čin, zdůraznil starosta města. Vyšetřováním útoku se zabývá protiteroristické oddělení prokuratury. Do města dorazil francouzský prezident Emmanuel Macron. Útočník byl nerychle zadržen. Je to druhý teroristický útok ve Francii v posledních 14 dnech. 16. října v obci Confins-Saint-Honorin uřízl útočník hlavu učiteli dějepisu Samueli Patimu. K vraždě došlo u školy, v níž učil. V průběhu lekcí, na nich se projednávalo téma svobody slova, ukazoval učitel karikatury na proroka Mohameda. V průběhu národního smutečního ceremoniálu rozloučení s učitelem Macron prohlásil, že Francie bude i nadále hájit svobodu slova a nevzdá se karikatur. Tato slova velice rozčílili tureckého prezidenta Erdogana a vyzval Macrona, kromě jiného, aby se též léčil. V podstatě Erdogan svým projevem vyzval muslimy k tomu, aby bojkotovali francouzské zboží. Vážení posluchači, poté, co jsme si prošli peripetiemi ohledně Notre Dame v Paříži, co byly vypáleny stovky kostelů, je velmi opovážlivé to, co si dovolují návštěvníci, protože muslimové mají své země původu, kde si mohou muslimskou víru kázat, jak chtějí. Ale v Evropě jsou na návštěvě a měli by respektovat hodnoty, které křesťané vyznávají. Když jsem zmiňovala požáry kostelů, tak to nevyjímá ani kostel v Praze. Jedná se o kostel svatého Michala, pravoslavný kostel. Policie hledá svědky středečního požáru tohoto kostela v zahradě Kinských v Praze. Zajímají například fotografie či videozáznamy. ČTK to dnes dělil policejní mluvčí Jan Rybanský. Požár zasáhl spodní část dřevěného kostela i 3 věže. Šindelová střecha se částečně propadla a konstrukce prohořela na trámy. Škoda se předběžně odhaduje na několik desítek milionů korun. Tento kostel, pravoslavný kostel svatého Michala, nazývaný někdy i také Karpatský, stál původně v obci Velké Loučky u Mukačeva na Ukrajině, na tehdejší podkarpatské Rusy, která byla mezi světovými válkami součástí Československa. Byl rozebrán, převezen a znovu postaven v Praze v roce 1929. Podle pana Kafky se protipožární předpisy vztahují na rok, kdy byl kostel postaven, to znamená na rok 1929. Proč kostel shořel? Proč byl zapálen? Zda to byla nehoda nebo nějaká technická závada, či velmi zlý úmysl se vyšetřuje. Ale ta souvislost, ta není zanedbatelná právě s francouzskými útoky. A ještě se podíváme na původ útočníka, který ráno napadl 29.10. několik lidí v katedrále Notre Dame ve francouzském městě Nice. Dorazil koncem září do Itálie a stal se podezřelou osobou v případu organizace nelegální migrace, uvedla to tisková agentura ADN Kronos. Daný zdroj uvádí, že podobný status získali i jeho krajané, kteří s ním zamířili na ostrov Lampedusa ve Středozemním moři, jenž patří Itálii. Skutečnost, že útočníkem v Nice byl rodák z Tuniska a do země dorazil 9. října, potvrdil i šéf francouzské protiteroristické prokuratury. Tato nová informace
ve vyšetřování útoku v Nice se již stala záminkou pro různá politická prohlášení. Například lídr italské opoziční strany Liga a bývalý ministr vnitra Matteo Salvini prohlásil, že současná ministryně Luciana Lamorgeseová by měla rezignovat, pokud se tyto informace potvrdí. Jak uvedla italská média, po vylodění dne 20. září byl Brahim A. v karanténě a dne 9. října byl převezen do centra pro přerozdělování migrantů v Bari. Stejně tak bylo uvedeno, že přistěhovalci z Tuniska, kteří dorazili do Evropy přes Itálii, se již stali pachateli obřích teroristických útoků. Například v roce 2011 dorazil do Itálie Anis Amri, který o 5 let později spáchal teroristický útok na Vánoční trzích v Berlíně. Týden po útoku byl v Miláně zlikvidován, a to po rutinní kontrole dokladů totožnosti. Po těchto nepříjemných zprávách se podíváme na informace od Boženky Weitingerové. Jedná se o svodku, která je z 29.10.2020, tedy ze čtvrtka z nočních hodin. Ukrajinské vládě zhodnotili stav letecké techniky ukrajinské armády. Vicepremiér poznamenal, že vláda začala schvalovat rozhodnutí ohledně výměny letadel. Jak Rusko odpoví na kroky Turecka v Karabachu? Přímé vměšování do konfliktu je velmi nebezpečná záležitost, už jen proto, že obě strany konfliktu mají sklon obviňovat Rusko ze všeho možného. Azerbajdžán předal teroristům kontrolu nad částí fronty, hlásí arménské ministerstvo obrany. V USA chytili čínské agenty, 5 obviněných bylo zatčeno FBI, 3 další zůstávají na svobodě v Číně. Čím je známý nový mluvčí Kyjeva v třístranné kontaktní skupině pro Donbas? Arestovič je považován za nejzuřivějšího stoupence Petra Porošenka. V řadách ozbrojenců v Donbasu našli v uvozovkách podporovatele Luganské republiky. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Země je v troskách, je čas se utápět v drogovém rauši. Ukrajinci v průzkumu podpořili legalizaci marihuany. Evropský bojovník za svobodu Doněcké a Luganské republiky a člen domobrany Donbasu Benes Ajo získal azyl v Rusku. Zástupce Ruska přijel na Balkán a vyprávěl o podlých krocích rusofobních zemí Evropské unie. Ruský ministr zahraničí poskytl interview Záhřebskému listu Večerní list. Erdoganově děsivé neoosmanské nápady. Proč prezident Turecka mluví o křížových výpravách? Vypadá to, že Erdogan postupně přichází o rozum. Čím blíže je hodina voleb, tím výbušnější je atmosféra v ulicích. Filadelfie v ohni. Protesty BLM se staly omluvou pro rabování a ukrutnosti. Puškov informoval o tom, v čem Zelenský překonal Porošenka. Vláda přešla k dlouhodobému budování Ukrajiny jako protiruské předsunuté pozice Evropy a Západu jako celku. Britská policie bude o Vánocích vtrhávat do soukromých domů na udání sousedů a bude kontrolovat dodržování zákazu shromažďování kvůli koronaviru. Vy si vůbec nedokážete představit, co je Polsko za stát. Z Varšavy píše Moskvanka, žijící už 17. rokem v Polsku. Stěžuje si na neuvěřitelný vliv katolické církve na politickou sféru. Na ruském ministerstvu předpověděli, kdy začne klesat nemocnost na koronavirus. Zatím je růst počtu nakažených exponenciální. K
křivka se ale začne zaoblovat nejspíše už za 3 týdny. Ruské ministerstvo obrany ukázalo video ze startu nové protirakety. Donbaská domobrana projednává vyslání dobrovolníků do Karabachu. Mimořádný sjezd Svazu dobrovolníků Donbasu se bude konat v nejbližší době. Nová etapa deeskalace v Donbasu byla zmařena, informovala o tom zvláštní představitelka OBSE v třístranné kontaktní skupině Heidi Grau. Plicní lékař zveřejnil nadějnou informaci pro drtivou většinu nemocných koronavirem. 80% nakažených se uzdraví přirozenou cestou díky adekvátní odpovědi imunitního systému. Ničivý živel udeřil na jižní státy USA. Zeta se stala 5. letošním uragánem, který trápil jižní pobřeží. Krvavé fiasko, obrovské množství mrtvol útočících vojáků a zlikvidovaná vojenská technika na severu Arkachu, tedy Náhorního Karabachu, záběry zveřejnil arménský vojenský portál. V kostele v belgických Antwerpách našli vzkaz z minulosti pro případ války. Autoři výzvy prožili 2 světové války a dali rady svým potomkům o tom, co je potřeba pro přežití. Azerbajdžán se střeluje v uvozovkách neviditelné útočné letouny nad Karabachem. Příslušné prohlášení zveřejnilo azerbajdžánské ministerstvo obrany. Hrozba národní bezpečnosti. Zelenský svolal naléhavé zasedání Rady pro bezpečnost a obranu Ukrajiny kvůli rozhodnutí soudu pozastavit platnost důležitých protikorupčních zákonů. To vše díky Rusku. Azerbajdžán předal Arménii těla padlých vojáků. Tisková mluvčí arménského ministerstva obrany Šušan Stěpanan vyjádřila zvláštní vděk ruské straně. Azerbajdžán publikuje záběry z likvidace arménských sil. Azerbajdžánské ministerstvo obrany informovalo, že na bojištích byly zlikvidovány síly nepřítele, které útočily na město Barda. Byli zmláceni a oloupeni, ruští novináři byli v USA přepadeni během přípravy reportáže o rabujících v uvozovkách demonstrantech ve Filadelfii, zaútočili na televizní štáb prvního kanálu neznámí útočníci. Putin informoval o tom, co je zapotřebí udělat pro vyřešení konfliktu v Karabachu. Každý má svou pravdu, neexistuje zde jednoduché řešení. Uzel je zavázán příliš složitě. V další části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Název příspěvku je Turci a Azeři dobývají Šuši, Arménům v Arkachu hrozí vyvraždění. Svobodná republika Arkach, u nás známá jako Náhorní Karabach, zažívá asi nejtěžší hodiny své historie. Smíšené azerbajdžánsko-turecké jednotky, podporované najatými džihadisty ze Sýrie a Líbie, po průlomu jižní fronty postoupily až k městu Šuši. Během včerejšího večera podle arménské agentury ANI probíhaly těžké boje 5 kilometrů od Šuši. Toto město leží na důležité silnici M12, kterou z arménského města Goris proudí do Arkachu zásoby. Islamistické turecko-azerské koalici se během minulého týdne podařilo dobít provincie Havrut a Zangilan. Armény v Arkachu tím Turci a jejich spojenci z Azerbajdžánu odřízli od možnosti zásobování z Iránu. Na severu Šahumjanské oblasti Arkachu probíhá fronta na několika místech přes silnici vedoucí do arménského města Vardenis. Neustálé ostřelování neumožňuje touto cestou vozit potřebný proviant. Šuši tvoří bránu k asi 10 kilometrů vzdálenému hlavnímu městu Stepankert.
Silnice Šuši, pomlčka Goris, je nyní jedinou cestou, kterou do Arkachu proudí potraviny, zdravotnický materiál, ale i munice a potřeby k obraně. Město je po staletí pevností, která tuto trasu střežila. Do města včera přijel prezident Arkachu, který v přímém televizním přenosu vyzval všechny obyvatele, aby přišli posílit obranu města. V projevu vysílaném od prastaré katedrály, která byla nedávno poničena raketovými útoky, připomněl, že kdo ovládá Šuši, ovládá Arkach. Dnes v tomto rozhodujícím historickém okamžiku, kdy turecko-azerbajdžánské a teroristické gengy s využitím všech svých vojenských zdrojů podnikly útok na Artsakh, zaměřený na vyhlazení a vyhnanství všech Arkacht Arménů, kteří žijí na své rodné půdě po tisíciletí z jejich vlasti, pokračujeme v boji na život a na smrt nerovných podmínkách v každém ohledu. Nyní ohrožují naši vlast a naši existenci nejen po celé frontové linii, ale také nasadili velké vojenské zdroje směrem k Šuši, aby za každou cenu dobili hrdou arménskou městskou pevnost. Šuši není jen město, je to symbol odhodlání arménského lidu žít ve své vlastní kolébce, symbol vítězství arménského lidu. Šuši je tlukoucím srdcem všech Arménů. Jako vrchní velitel ozbrojených sil Arkachu znovu vyzývám každého z vás, abyste se spojili a bránili naše Šuši, náš Arksach, naši národní důstojnost, řekl prezident. Postup azerských jednotek a syrských džihadistů, jimž velí turečtí generálové, nápadně připomíná řádění nacistického Wehrmachtu a jednotek SS v Bělorusku za druhé světové války. Azery, okupované jižní oblasti Arkachu, jsou kompletně zničené. Město a vesnice byly z těžkých zbraní doslova rozstříleny. Lidé, kteří nepadli při obraně nebo které se nepodařilo včas evakuovat, jsou podle zpráv z fronty vražděni džihadisty, které do země dovezlo Turecko. Islamisté zveřejnili několik videosnímků, na nichž kulomety popravují zajatce a arménské civilisty, kteří jim padli do rukou. My sice odsuzujeme násilí, ale jsme ochotni dodávat zbraně, řekl Karel Čapek v knižce Bajky a podpovídky. Ke střelbě na civilní cíle byly bohužel použity i 152 mm samohybné houfnice Dana a 122 mm raketomety Vampír české výroby. Na frontu se dostali oklikou před prodejem přes izraelskou firmu Elbit Systems. Ještě smutnější je způsob, jakým se česká vláda staví k útoku na Arkach. Při němž turecké a azerské jednotky v masovém měřítku páchají válečné zločiny. Vláda odmítla zrušit cestu ministra obrany Lubomíra Metnara do Turecka. Spolu s ním pojedou 10.11.2021 do Ankary zástupci českých zbrojovek o dodávkách další zbraní a munice, které s vysokou mírou pravděpodobnosti přes Turecko zamíří na azerskou stranu fronty do Arkachu. Pro připomenutí, Lubomír Metnar jako ministr vnitra souhlasil před 2 lety v Marrakeši s deklarací, která podporuje masovou migraci Afričanů do Evropské unie. Válečné zločiny, kterých se dopouští vojáci, turecko-azerské koalice spolu s najatými džihadisty ze Sýrie a Líbie, nejsou nějakými v uvozovkách výstřelky, k nimž dochází za každé války. Jde o systematickou strategii, jejímž cílem je vyvraždění a vyhnání místního obyvatelstva. Občané Arkachu mají tu v uvozovkách smůlu, že žijí na území, přes něž hodlají Turci a Azeři vést nový plynovod z Azerbajdžánu do Turecka. Tento plynovod by se měl v Turecku napojit na potrubí systému Nabucco, což je projekt Evropské unie. Jde o soustavu, kterou má být do Evropské unie dodáván plyn z Kavkazu jako hlavní konkurence současným ruským dodávkám přes rusko-německý Nord Stream a plynovody vedoucí přes Ukrajinu a Českou republiku.
Projekt Nabucco několik let ležel ladem. Práce na něm byly před několika měsíci obnoveny poté, kdy Evropská unie donutila Bulharsko odstoupit od společného projektu s Ruskem, který se nazýval Jižní proud. Bulharsko měl na území Evropské unie vystoupit plynovod, který ruský Gazprom plánuje vybudovat na dně Černého moře. Přes Bulharsko mělo potrubí pokračovat jednou větví do Řecka a druhou větví do střední Evropy. Tolik příspěvek od doktora Ivana Davida. A zároveň poslední informace z bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.